Hej, Teres, Jdem dál. Jo, tak. Hej, tak to chci vidět. Hej, já myslím, že Zdokumentováváme, jak Tereza Fialová zvedá Pepu Mlčucha. Ano, závratný to výkon. Do prdele. A Pepa se rozbil. Tereza vypadá vyčerpaná, ano. A Honza Kuliha to všechno sleduje zpovzdálí. Ano, dokumentujeme dál. 3, 2, 1, popel! Hej, ale to je blbost. To je buď 2D, nebo pro 5 na N. Že jo, bylo. Sloučení na lidí. No nejde. Teď nějaká bolí břicho, mám na to, že bych vyslali. Tak pojďem levitovat. IG, Pojď posuň levitovat. se. Tam levitovat. nalož si je kam chceš. Nedělá mi to problém. Tak takovýhle kila bych si s nímáčkem mohl dělat podřepy. To na slov. Hej Sáska, o cože vydržím díl než Ne, ty? to teda ne. Takže jdem druhý, jo? Tady se někdo vzdává. Pojď. No takhle. Počkej, ještě ne, my jdem sásku, takže pozor. 3, 2, 1, 3, 2, 1, teď. O co jsme se vsadili? O pivo. Jak se tady Lanču válí na zemi už. Lanču, se držíš. Lanču, ale už se dávno začalo. Lanču, jsi na zemi. Hej, Honzo! Ale mě to palí. Ale vždy. Za chvilku ona už je na lesnické, už bude na zemědělské. Já strašně chci obejít. Tak to vypni to video. Nevypnul. On to asi nepřežil ten pád. Já se nebojím Lanca. No ať budeš mimo 30 kg. Já jdu na Pepu, já to dokumentuju. Počkej, odstav. Ne, normálně. Já to dokumentuju si Počkej, zdokumentujeme Terku. Ne, já dokumentuju tebe. Zdokumentovaná Terka. A ty zdokumentujeme. Hej, Pepo, tak Lanču, já si věřím na Pepu. 1, hop. Hop a drží oba dva Nedělám mi. a neudržela. Teď já dělej Pepo. O co jsme se vsadili? Pepo. Pepo. Já chci být dokumentovat. Teď já to mám. Nedělá mi to problém. Počkej. A tady je naše lesbická dvojice. Ne, to není lesbická. To je Gajovská. Mohl bych to jako A oni se za chvíli políbí. Drž se. Hej, Musíš pojď, vole. Musíš níž. 2, 1, teď. Do prdele, vole. Ty vole, ty to nejde. Vy to nejste sehraní. Oni nás schodili. Hej, oni nás zvazujou. To není pravda, pojď ještě. Taktika. Teď To to dáme. nehraju. Já už to nedokomentuju. A musíš mít hlavně Já to zadky. Což já neposiluju. Já tě Dokumentuje. napřu tady kohokoliv. Koho bereš? Akorát komplihane. Už se mě vzdává. Souhlas. Pepo, řekni soutěž. Já chci ženu, já chci muže, protože, Já si přijít a protože žena se bojí o prsa. Pojď, Dacane, pojď mi. A teď žena má mít prsa. Já to zdokumentuju z přímého pohledu. Aby žena neměla. Já vás Ne. dokumentuju. Já to dokumentuju z přímého pohledu. Netce. Pust to terce. To dáme. Počkej, ještě ne, jste normální. 3, 2, 1, teď. Já kleknu, no. A pohodě. Nedělá, ne, drž, mi to nedělá problém. Vy se chcete políbit. Spát. Tak 2 hodiny. Vy jste blbci. Vy jste jako... O to začne bolet. Dobrý. Mně to nedělá problém takhle spát. Já ti sedím na místě. Nízko. Musíš jít. Hej, vy to děláte špatně. Já mám tam mobil. Trubáč. Mám mobil. Na stole mám mobil, podáš mi, jo? Hej, pojď. Ty nezáš, Grupáč!